Čau lidi, vítám vás u Devil May Cry, mis 18. Spirit Stone Elixir. Hoďte filozofické vajíčko do ohně a transformujte ho na Spirit Stone. Nechce se mi to překládat, protože už nevím, jak to je. Všecko Philosopher's Stone kámen mudrců, myslím. Nebo Philosopher's Stone kámen, co to je? Vajíčko mudrců asi. A Spirit Stone je nějaký duch kámen... kámen duší? Myslím, řekl by. A to máme z minulého dílu. Kdo neviděl, o co jde, tak by se doporučoval podívat. To je docela zajímavý. Jo, a můžeme do Underworldu. Hell yeah. Tak se jde, baby. To tak vidím. Open up the door. Oh my god. Sparda. Takže pravá forma Force Age, což je ten Danteho meč. Sword držený legendárním temným rytířem Spardou. Sparda je náš táta, kdo by náhodou nevěděl. OK. Takže počkat. Takže máme tenhle ten meč teďko. Chci mi říct, že si všechny upgradey vyházal do téhle sračky, když teď se dostal tohle. Woo! S tímhle to je rychlejší, ne? To sekání. Nevím. Nic, jdem do pekla, baby. Jo, jinak v minulém díle jsme taky zjistili, že Trish se proti nám vlastně celou dobu, hej. Pokud si to náhodou někdo nevšim, pokud jste to neviděli, to proč jsi podělal minulý díl. Ale to. Kdo by náhodou nevěděl, tak tohle otravné jak svině. A nesnáším to. Díky, Kevine. Tak pojďme. Nejhorší pasáž. Oh shit. No jinak jak vidíte, tak mám 6 těch. 6. To vlastně Devil Triggeru teďko, nebo 6 barů Devil Triggeru, takže hodně dlouho to teďko trvá, což je cool. A tady zatím to vypadá, že končí voda. Všecko to vem, vole. Když už tu jsme, tak to vezmu všecko. Hell yeah. Potěšující. Nothing. All right. Tak jo. Tak jo. Oh. Okay, na co mi to je? Eh?
já nevím ani, co mám vlastně dělat, hej, to je ten problém, potřebuji, vím, že potřebuji to vajíčko. Oh shit, už to vidím. Okej, tak jo, už to chápu. Tam je totiž dál, už nejdou ty schody, takže musím vyplavat na dně. Nice, tady vypadá, že jsem dost vysoko, super. Hele, počkat. Jo, takže tady potřebuju to vajíčko, tady typu, že pak bude ten boss fight. No, teď každopádně musíme dojít nahoru, typu. To vajíčko bude tam, řekl bych. Pokud tady nemám nějakou zasranou slepici, která nám to snese, což by super taky bylo, jako hej. Ha? She got there. Oh, I see. Pěkný. Díky, kámo. Give me the egg. Aha. Philosopher's egg. I hate myself so much. I hate myself so much. Tak jo. Jestli tady už bude boss fight, tak je to fakt krátká mise. Put the egg in the... Jak se řekne... I like you. And I miss you. And I like you. Holy! Na hlavě je to nejhorší, tam se když se dostává. Na. To mluvím o tom teďko, tyjo. To je strašně otravné. To bylo všechno? Takhle zůstat díl otevřených parkanků. What the hell is that? Ne. Ne. Dobré, to bylo fakt trapný. Ale na ně se tak těžce dostává, že to je nepopsatelný. Nice. Transformation is complete. What the hell? To byl pěkně otravný boss, to si dám ještě jednou, protože jsem u něho ztratil dva žluté orbity.
Nevím, kdy starám ještě jednu, ale někdy určitě. I'm the first key to open the gate. Jsem první klíč, který otevře brány pekel, nebo podsvětí, tak. Druhý klíč se nachází v zrcadlové dimenzi? Elixir. It's the metaphoric of the... Okay. Weird. Ale tohle by měla být cesta odsud. Nebo taky takhle. Good night. Achievement. Hell yeah. Thank you God. Dčko. Jsem si mohl myslet. Čas pěkně na nic. Orby docela ujdou. Za tohle si bohužel nic moc nekoupím. Možná to, že si můžu vylepšit ten meč, co jsem dostal, novej. Tak jo, dámy a pánové, děkuji vám za sledování. A určitě nezapomeňte hodit koment a like. V příštím díle se vrhneme na 19. si myslím. Tam bude mi... Ne, jo, 19. Tam by měl být klid, pak bude... A vlastně počkej, 19. už nám zbývá jenom poslední 4 díly. Protože... Po tomhle je 19, 20, 20, 22, 23. Ne. Jo, tak 5, má bad, neumím počítat. Aha, počkat, ten meč nejde vylepšit. Aha, ok. Tady si teď už nic nevylepším. No nic, dobré. Takže děkuji za sledování ještě jednou a u dalšího dílu zatím čus.